kostře, vole! Duško rozsekej, jak ty nácky dělej. Udrhu koule, vole! Udrhu koule! Na močáka! Udrhu koule! Já nevím, vole, protože ty mladí do mě, vole! Mě pustí smrdě, vole! Dělej, jako by mě pustí, vole! Ty smrdě, vole! Rozsekám tě, vole! Rozsekám tě, vole! Jsem mrtvej. Teď jsem myslel, taky no. Hej! Au! Měl jsi prst, Co ty mrdě, už máš dost, vole? Ty nahodit, vole! Máš už dost, vole, už ještě nahodit, co, vole? Ty mrdě, vole! Straj, vole! Nahodím ti, vole, ještě si staž, vole! Jo, moje záda, ty, vole! Prosím, skážíte na mě, kluci. Já vám vás strašně rád. Já mě nesmí do prdele. Říkal jsi co, vole? Prosím, teď se zarob. Když se schodíme, tak se do prdele. Ty sráči, sráči, vole. Mirko, ne. Jo, vykopnu tě, to je prst mý prdeli. Vykopnu tě, vole.